Ahoj děti, podíváme se na stranu dvě, prázdný čtverec. Otevřeme první cvičení a přečteme zadání. Napiš kolečka a napiš čísla jedna, dva. Tak, Matýsku, vysvětli nám to, co máme dělat. Velký pergamen. Tady je jeden koláč, Matýsek napsal jedno kolečko a napsal číslo jedna. Hm? Rozumím. Beru tušku a jeden koláč. Jedno kolečko, číslo jedna. Jeden, dva, dva rohlíky. Píši dvě kolečka, píši číslo dvě. Jeden obložený chléb. Jedno kolečko, číslo jedna, dvě lahvičky s vodou, dvě kolečka, píšu číslo dvě. Hm? Tak to by šlo. Rozumíte? Pokud ano, pokuste se o to sami do sešitu.